co chuti mám a dotmy jsem probuzený, vo sny jsem okradený, stojím tu a dýchám. Co nadělám, jsem mírně vyděšený, zaskočen a překvapený, ale pomalu si zvykám. Dělá, že se zajímá, že se dojímá. Dělá, že se zajímá, že se dojímá. Sto chutí mám, je krásná, je nalíčená a ochotná, připravená, stojím tu a dýchám. A město je krám na rychlý ukojení, na malý zapomnění. Mně se líbí, je fajn. Dělá, že se zajímá, že se dojímá. Dělá, že se zajímá, že se dojímá. Čas zastavil se mraz, pohladil mě záda a dáma je krásná. Zastavil se mraz, pohladil mě záda a dáma je krásná, usmívá se. Dělá, že se zajímá, že se dojímá. Dělá, že Dámy a pánové, tohle všechno kolem mě je jesenický smyčcový orchestr a mě to nedá zeptat se na otázku, která je v tuhle chvíli na bílé dni. Dámy a pánové, baví vás vůbec hrát s tím Priznicem? Baví! Hezky vás to strýc Švejdík naučil. Další otázka, třeba Hradilová. Řekni mi, pane učiteli. Dobře, děkuju. Baví tě spíš trénovat doma ty etýdy a tu klasiku, nebo občas takhle zajet tím autobusem do Prahy, do Akropole a sjíždět tady s chlapcem a ten Big Beat? Tak je to paráda, já si myslím, že to všechny v orchestru baví, takže i mě to baví. Jo? A jak jste se k tomu dostali? Vy jste se nějak potkali náhodně, Komárku třeba, řekni nám o tom. Tak s kapelou Priznic. Jsme se nepotkali náhodně, jelikož to je kapela z Jeseníku. Zatím dobrý. A tak paní učitelka napsala nějaké skladby k jejich, teda jo? Nějaké noty k jejich skladbám, tak je hrajeme. Takže ne Priznic, ale paní učitelka skládá.
Prizlicovskou muzikou. Dobře, stejně tě rozsadím asi příště. Já se ještě chci zeptat, anebo já už vás na nic ptát nebudu, já to zakončím tím, že milé děti, když budete plně cvičit jako tady děvčata a chlapci ze Jesenického smyčcového orchestru, tak možná taky budete slavní a taky budete hrát z Prizlic Big Beat. Ještě to nekončí a už nezačíná, v mraku neprší, venku není zima, slunce ukrytý, ve vlasech máš. Potom v kavárně seš na mě milá, linka důvěry, centrum krizový, slunce ukrytý, ve vlasech máš. Ještě to nekončí.